Bacha, bacha, bacha. Jsme ve stánku Mastercard a já bych vám rád představil z Mastercard Pavlu Císařovou. Dobrý den. Dobrý den. Tady v tom sudu máme nějaké kartičky, prej. Pavlo, můžete nám říct, co je to za kartičky? Návštěvníci Metronomu se registrovali do soutěže v rámci platformy Priceless Prague. A my teď vylosujeme jednoho z nich. Můžete nám říct, co vyhraje? Vyhraje zážitek v hodnotě 100 000 korun v libovolné destinaci v rámci programu Priceless Cities, který vlastně poskytuje Mastercard. Dámy, můžete nám to odkrýt? Fakt jsou tam kartičky. A Pavlo, můžete to vylosovat sám? No, můžete. Můžete mi podržet mikrofon? Můžete. Tak já jdu na to. Losuju, tady jich je. A už mám? Takže, zážitek v hodnotě 100 000 korun. Zážitek v hodnotě 100 000 korun vyhrává Milan Gabsdil. Milane. 100 000.